Ještě než začne tohleto video, tak okamžitě dej odběr tomu týpkovi jménem Nopelope a zaklikni si u něj zvoneček. Samozřejmě ho začni sledovat i na jeho Instagramu, který je v popisku videa. Dělal mi můj nový banner, který je mimochodem hodně cool a ty odběry si zaslouží. Takže jo, dělejte, házejte odběry, nebo se vás podám. Ahoj, já jsem Míša a vítám vás u další, už u 13. části ze hry The Sims 4. Já už tu mám takový rozehraný příběh, jak víte. V předminulé části jsme zjistili, že nás manžel tak trošičku už stalkuje, sleduje prostě. V minulé části nám sousedka řekla, že se... Jo, počkejte. Prodám, uložím a jdu to stanovat, ať má hra pokoj. Už dlouho jsem nebyla za mámou. Půjdu se podívat za maminkou. Olivie, kam to jdeš? No víš, tati, jedu na výlet. No a na jaký výlet? No víš, jedu za maminkou. Jo, tak za maminkou. Hele, Olivie, víš co? Řeknu ti tajemství. Maminka tě už nechce vidět. Cože, tati, co kecáš? Ale fakt, ona mi to volala. Ale tati, já ti nevěřím. Tak mi nevěř, ale za maminkou nepůjdeš. Ale já chci za maminkou. Ale já ti říkám, že nepůjdeš. Moje slovo platí. Vůbec neměla by si být ve škole? Jo, to máš asi pravdu. Jo, no tak to mám asi pravdu. Mazej do školy. Dělej. Ale tati! Žádný ale tati. Jdi do školy. Tak jo. A je, mě se to nenahrálo. Každopádně Alice šla do práce, Joel vstal, uklidil to tady trošku a to. Každopádně Alice je asi vzhůru. Tak jdi zase spát, protože si nevyspala. A teď to dojez. Tak, musíme něco udělat s mávou sama, tyjo. Pojedeme. Prostě budeme cestovat, protože na co být pořád doma, že jo. Cestovat. Stejně doma nic nemůžeme teď prakticky. Na kam my to půjdeme? Už si budu muset dokoupit. Teď nejsou peníze, až budou peníze. Bude dokupování dodatků. Shops. Obytný. Aha. Bazén. Kavárna. Obchod. Že jsme mohli jít do obchodu. Pěkný obchod. Jako fakt, že jo, ale... Tady koukám, že se asi... Můžeme koupit počítač? Ne. Ale můžeme být na počítači. Můžeme na tom počítači být. Můžeme si koupit... semínka, koupit pyrotechniku, koupit součástky. Koupit léky. A... Jak se mi nechte. Můžeme tu i vařit. Cože? Je to vůbec obchod? Můžeme se tu i osprchovat. Moje otázka zní, je to vůbec obchod? Jak běží úplně? Ono je to i v podzemí, koukám.
Ne, to není v podzemí, aha. On se tu sprchuje zatím. Takže já jsem to stáhnu z galerie, on to zřejmě není normální obchod. Koukám. Tady je asi nějaká kavárna nebo co? Kde se byl Jouly? Ale jenom, víš, já jsem se šel podívat po práci, jestli bych nákol nemohl dělat. Jouly, vážně? Jo, lásko. To by se mi líbilo. Víš, musíme se trošku zaopatřit. Jo, to máš pravdu, Alice. Hele, tak já už si půjdu lehnout, Jouly, jo, tak. Ahoj. Ahoj. No, Jouly, teď si musíš najít práci. Je ti to jasný. S těma fousama to nevím teda. Ty je musíme nechat růst. Nevím, jak si ta... Můžu předat. To co ty sem furt lezeš? Ahoj, kámo. No, čau. Hele, já teďko nemám čas. Jo, Candy, Ellie, nebo jak se jmenuješ? Já nemám čas. Takže... Cože? Ne. Proč s ní chce flirtovat? Žádný flirtování nebude zatím. Teda nebude vůbec. Teda možná, ale prostě... Prostě jdi pryč. Já ti tu nechci. Je to blbý, když nefunguje ani elektřina, no. A tak co zmůžem teď? Čuhli, pojďme k sousedům. Zaklepat. Požádat to rozhovor. Navštívit byt. Ne. Tak. Zaklepit na dveře. Čuky, čuky. Jouly je tady. Ohrazit bydlení, Jouly. Nesmíte být pořád za špatně. Dobrý den. Ahoj, Jouly. Slyšela jsem o vaší nouzové situaci. Kdybyste chtěli, tak já vám něco můžu uvařit. Ne, to nemusíte. Ale potřeboval bych na chvíli použít vaše umyvadlo a sprchu, jestli nevadí. No jasně, že nevadí. Dobře, děkuji vám moc. To nemáš zač. Takže jdeme do sprchy. No, sprchu nepotřebuje, tak jenom do umyvadla. Já jsem si odstranil určitě ten moc skrz ty vousy, sakra. Tak. Ona s náma šla i ta ženská. Jak to, že... Vždyť už tam ty vousy mám, tak co je s tím? Hro. Nastavení hry. Ostatní. Zobrazit vlastního prsa. Bla, bla, bla. No, to vůbec není, tyjo. Tak kam se to dalo? Ať se to hrozně seká. Lak, super. Ale lidi, já to do příští část nějak vyřeším. Já se s vámi pro tuto část loučím. Uslyšíme se příště, takže zatím ahoj.